Zlato, stříbro máme připraveno. Pojďme si na parket pozvat týmy, který jsou dneska aspiranty na vítěze. Poprosíme Dance Line Studio a Lentilky, aby dorazili na parket. Poprosím tě, oba dva týmy se zveme na parket. Pojďme si ukázat dva nejlepší týmy. Pódium je vaše. Teď se nebude tancovat, budu se rozdávat medaile. Poprosím jeden tým doleva. Druhý tým zabere tu pravou polovinu. Sledujete dva nejlepší týmy základní ligy Show Artu. Pojďme jim zatleskat! Myslím, že můžu rovnou prozradit, že tým, který dnes zvítězil, získal známky 3, 1, 1, 6, 1, 5, 4, 1, 1. Tým na druhém místě získal známky 4, 5, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Takhle porota rozdala známky. Je na čase prozradit, že vítězem základní ligy Show Artu se dnes stávají Lentilky! Druhé místo získávají dneska Dance Line Studio! Dance Line Studio přebírají stříbrné medaile! Dance Line Studio dneska získávají taky stříbrný pohár, diplom a obrovská gratulace. No a samozřejmě užíváme si to druhé místo, pojďte, pokud máte radost, jste stříbrný! Předáváme medaile, diplomy a tleskáme! Dneska druhé místo získaný Dance Line Studio! Dance Line Studio, pojď, nejsme slyšet Dance Line Studio! Jak se vám líbí medaile? Líbí! Jsme spokojení s umístěním? No určitě. Určitě, vidíš takováhle radost u týmu stříbrnýho dneska. Pojď, ať na nikoho nezapomene, každému dneska náleží ta stříbrná medaile. Nastavujeme krky. Takhle dneska vypadají další medailisti, kterým naší ctí radostí předávat medaile za nádhernou choreografii, nádherný výkon, kterým byla choreografie Pinocchio. Dance Line Studio! Dance Line Studio, kterýmu děkujeme, díky moc. Dance Line Studio získá druhé místo, díky moc. Gratulujeme. Gratulujeme, gratulujeme, gratulujeme. Je na čase si vychutnat taky vítěze. Přijde ta chvíle, počkej, přijde ta chvíle, jo? Já jsem viděl ten krásný transparent, který visí. A který nevisí dneska nadarmo, protože to první místo dneska získávají Lentilky! Jsem nádherně slyšet, výborný publikum a Lentilky a mají zlatý medaile, pojď předáváme medaile. A kdybyste chtěli fandit, můžete vítězové! To se nedává pod bradu, to se vystavuje. Prosím tě, jaká atmosféra v týmu? Čekali jste, že vyhrajete? Ne. Nečekali. Takhle trenérka to nikdy nečeká, ale děti to čekali, že jste čekali, že vyhrajete. Jo. Jo, čekali, vidíš, děti to čekali, teď měli jasno. Takhle máváme a takhle se loučíme, jsme za týma medailema na krku. Díky moc, díky za tu krásnou choreografii, bylo tady dneska na poslední medaile, ještě jednou tleskáme. Lentilky!
dnešní první vyhlašování. S tím druhým se podíváme na základní ligu hip-hop.